prosím zástupce města Svitavy, aby si přišel pro ocenění za portál občana. V roce 2020 spustilo město Svitavy novou podobu vlastních webových stránek a současně také několik aplikací, které mají občanům usnadnit komunikaci se zástupci městského úřadu. Po jejich zprovoznění město přihlásilo projekty do soutěže Zlatý erb, která porovnává online prezentace měst a obcí, a letos se jí zúčastnilo více než 400 subjektů ze všech 14 krajů. Ti, kteří jsou na druhém, třetím místě, už prošli velmi, velmi velkým sítem, měli velmi mnoho skvělých soupeřů, takže jim i tímto chci gratulovat, protože to není jen tak se do toho finálového kola dostat. V krajském kole Pardubického kraje Svitavy získali ocenění mimo jiné za hlasovací systém na zastupitelstvu nebo aplikaci pro hlášení závad Maruška. Svitavy ale bodovali i jinde. Multifunkční portál občana v kraji zvítězil a postoupil do celonárodního kola, jehož vyhlášení proběhlo v pondělí 20. září v Hradci Králové. Zde se portál umístil na třetím místě, což je na republikové úrovni obrovský úspěch. Cenu přijel za město převzít starosta David Šimek. V rámci tohoto portálu jsme se snažili zpřístupnit občanům města vůbec agendu městského úřadu, protože víte sami, že ministerstvo vnitra vytvořilo takový částečný portál občana pro agendu pro výkon státní správy. A my jsme se zaměřili hlavně na agendu klasické samosprávy, tak aby mohli občané si vyřídit další věci. A z toho vznikly vlastně interaktivní formuláře, které jsou umístěny zde na webu. Ty formuláře jsme realizovali díky dotace z programu operačního programu Zaměstnanost, takže je tam vlastně 22 nových interaktivních formulářů. Vaše stránky, které se takhle vysoko umístějí, tak věřte, a já to vím velmi, velmi jasně, sloužejí k tomu v dobrém smyslu napodobování těch dalších obcí, který se chtějí dostat na vaši úroveň, protože skutečně dostat se do finále, být medailistou, to už je o tom, že vaše stránky jsou skutečně velmi dobré. Je tam rezervační systém, kontakty na úřad, úřední deska a klasický odkaz na portál veřejné správy. My tímto portálem nekončíme, v podstatě už teď máme připravené i další rozšíření tohoto portálu, kde bychom chtěli dál vlastně přejít přes klasickou platební bránu, tak aby mohli lidé zaplatit si poplatek za občana, ale i třeba odpadovou kartu, kterou chceme zavést, tak aby zde byl zaveden tento systém, či třeba poplatek za psa.